Tak co? Tak kolik letos? Jen jedny. Dvoje. Troje. Ty máš jezevčíkový, no tak to ale závidím. Jo, jsou pěkný. A já se líbí tvoje lišky. Děkuju. Hanka má donaty. Já to žrádlo mám všude, ale zvířecí jsou super. Tak tomuhle říkáme obrat událostí. Poté, co jsme minulý týden informovali o odchodu Henryho Cavilla z role Supermana, poté, co odešel z role Zaklínače, vyšla další zpráva. Henry si zahraje a zároveň bude produkovat sérii na motivy Warhammeru 40 000. Jo, tenhle ultimátní fanoušek se zkrátka nestratí. Saháme do archívu, mrkněte na 7 vánočních komiksových speciálů a nebojte, dojde i na Loba. V dnešní epizodě jsme se vám rozhodli hodit pár kulturních tipů na věci, které nás letos bavily nejvíc. Dojde na anime, filmy a komiksy. A začneme se mnou, tedy s Jindrou. Z komiksů pro mě největším letošním překvapením byla rozhodně sbírka Black Jack, chlapec, který zemřel dvakrát a další příběhy od otce moderní mangy Osamu Tezuki. Nečekal jsem nic, nevěděl jsem, do čeho jdu a během pár prvních stránek jsem vůbec nechápal, co na tom Tezukovi všichni mají. A pak už jsem jenom seděl v křesle a celou tu bichli během 2 večerů zhltnul, ani nevím jak. A vlastně pořád nevím, proč je to tak skvělé čtení, ale prostě je. Zkuste si to taky. A Ježíšku, nechci nějak tlačit, ale vyšla u nás i Tezuková zpráva pro Adolfa. No, to jenom kdyby náhodou. A přidám ještě tip na film, protože dalším obrovským překvapením letošního roku pro mě byl nový Batman. Já jsem odjakživa Bartonofil. Nejlepší Batman byl Michael Keaton a všechny další pokusy o jeho stvárnění pro mě byly jenom větším nebo o trochu menším utrpením. Samozřejmě s čestnou výjimkou Nolanova Temného rytíře s odzbrojujícím Jokerem Heatha Ledgera. Mattu Reevesovi se ale podařilo uchopit Batmana jinak. Tak, jak ho známe z těch nejlepších komiksů, jako temnou detektivku s hlavním hrdinou, který v realisticky vykresleném syrovém příběhu bojuje stejnou měrou se zákeřnými padouchy z masa a kostí i se svými vnitřními démony. A vypadá to, že Robertu Pattinsonovi ti netopíři prostě jdou. Svůj tip na komiks a film přidává i Katka Vimrová a dodává, že to letos vůbec nebylo snadné. Z filmů ji nejvíc bavil 2. Top Gun a to se přitom nepočítá mezi fanoušky jedničky. Z komiksovek potom Doctor Strange v mnoho vesmíru šílenství. Z komiksů volí nostalgickou 2000 krev. Bylo strašně fajn znovu si přečíst ty samé příběhy, které před lety četla pod lavicí v magazínu Krev. Z videoher by pak vypíchla zábavné Dying Light 2. V našem výčtu samozřejmě nesmí chybět ani anime, které letos nejvíc bavilo specialistu na tento žánr Meona. Vřele doporučuje 2. sérii Kaguya-sama Love is War. Jeho slovy, málo kdy mám u komedie problém zastavit svůj smích, a tady prostě kreativitou zpracování i silou charakterizace Kaguya jasně vede. To u Kačky zase vede The Bastard Son and the Devil Himself. Zkuste popřemýšlet i vy, jaké kulturní záležitosti vám letos udělaly radost a podělte se s námi o ně v komentářích. Ještě tu máme pár dní na to, abychom případné resty dohnali.
Tentokrát hrajeme o libovolný komiks s Lobem. Vybírejte moudře. Soutěžní otázku najdete v popisku videa. Přejeme hodně štěstí. No, já myslím, že ponožky jsme probrali dostatečně, ale teď mi řekněte, co jste letos zase chtěli a nedostali? Nový štěně. Letenku do Japonska. Tolik odběratelů, co máme on. No, my jsme chtěli novou samičku pro našeho tapíra, ale zase nic. Tak budeme muset počkat na tapířátka až na přes rok. Klapka. Akce! Katko? Takže akce! Počkej, já mám ještě tady tenhle tu věc. Já jsem úplně tak... Akce! Já jsem takový špinavý celý, jo. Prvě. Špíní. To všechno skončí na TikToku. Co? Co je to TikTok? S ním přichází doba bilancí a jako první je tu vaše oblíbená. Je pravda, že mě ona často nevidí. Ale ty jsi to úplně prožíval, ty jsi to úplně protáčel. Jako je to srdce samuraj. Mám svoje hranice. Behind the scenes, kdo vám balí vaše obálek? Troje. A hlavně tyhle ty s donutama. Dnešní epizoda dost, je u konce. Dost. Tohle je můj tapír. Zapamatujte si to. Můj tapír. Odcházím. Čau. No, tak jestli se vám líbila, tak nám dejte odběr a like. Nezapomeňte na naší soutěž a na našeho tapíra. No a my se budeme těšit snad zase za týden na viděnou. Ahoj.